Dobré ráno. Dobré, nevím. Ještě ráno. Kde jsme teď ráno, nebo... Těsně ráno. Už nevíme, kde je ráno, nebo... No, je fakt, že člověk už takhle ani neví, kolik je vlastně hodin. Tak... Ráno, nebo odpoledne. It doesn't matter whether it's morning or day or night. Ale faktem je, že je úplně jedno, jestli je ráno, nebo den, nebo noc. What is important is Jesus. Důležitý je kdo? Ježíš. And his presence. A jeho přítomnost. Amen. Amen. In him we live. V něm žijeme. And in him v něm we move. Se hýbeme. And in him a v něm we have our máme beings. Svou existenci. Say with me. Řekni se mnou. In him v něm I live. Žiju. In him v něm I move. Se hýbám. In him a v něm I have my being. Je má existence. Hallelujah. Years ago I was in America. Před lety jsem byl v Americe. Somebody was asking me, so you live in Czechoslovakia? A jeden člověk se mě ptal, takže ty bydlíš, ty žiješ v Československu. I said, not really. A já mu říkám, no, vlastně ne. I said, to be honest with you, I live in Christ. Upřímně řečeno, já žiju v Kristu. The body may live in Czechoslovakia. Moje tělo možná bydlí v Československu. Everything else lives in Christ. Ale všechno ostatní žije v Kristu. And even my body said many times. I moje tělo hodněkrát lives žije in Christ. V Kristu. The Bible says, Bible říká, in v něm we live žijeme. And move. V něm se and hýbeme. Have our v něm máme svou existenci. Holy Ghost, we thank. Svatý Duchu, my ti děkujeme. Thank you, Holy Spirit. Děkujeme ti, Duchu svatý. Thank you for being who you are. Děkujeme za to, kdo jsi. Thank you so much. Moc ti děkujeme. Thank you for taking pleasure in us. Děkujeme za to, že máš v nás zalíbení. Thank you, Heavenly Father. Děkuji ti, nebeský Otče. That we have you as our God. Že ty jsi náš Bůh. And we can run to you. A k tobě se můžeme utíkat. We can come to you. K tobě můžeme přijít. Anytime. Kdykoliv. Anyhow. Jakkoliv. And Lord, if we ever needed you, pokud jsme tě, Pane, kdy potřebovali, it is now. Tak je to teď. We are full of hope. Jsme plní naděje. Because you are faithful. Protože ty jsi věrný. You are worthy of all trust. Hoden veškeré důvěry. And we thank you. A my ti děkujeme. And you've said in your word, jsi řekl ve svém slově, whosoever believeth in you, kdokoliv v tebe věří, will not be put to shame. Nebude zostuzen. Somebody say with me, řekni se mnou, I put my trust in God. Já důvěřuji v Bohu. And I will not a proto nebudu be put to shame. Zostuzen. Say it out loud. Řekni to nahlas. Let your ear hear. Ať to slyší i tvoje ucho. I put my trust in God. Já vkládám svou důvěru v Boha a proto nebudu zostuzen. In the name ve jménu of Jesus. Ježíše. As we speaking here on Friday. Tak jak jsme říkali už v pátek. Coronavirus is attack on the immune system. Koronavirus je útokem na imunitní systém. Nebo koronavirus útočí na imunitní systém. So what is important is how do you strengthen your immune system. Proto je důležité umět posilovat svůj imunitní systém. And all the vaccines they are trying to produce are normally used for you know attacking some of these things is just to stimulate your body to produce antibodies. A všechny vakcíny, které existují a na koronavirus možná existovat budou, fungují tak, že stimulují tvůj imunitní systém, aby se uměl bránit. So your body actually je to tvoje tělo, that can attack that virus. Které umí zaútočit nebo se začít bránit proti tomu viru. It's like you know you twist your arm and then the blood flows stronger whatever. You know just like you wake up the body to attack je to, the enemy. Třeba jako když jdeš na odběr krve, tak ti nechají zapumpovat a je to vlastně tvoje tělo, které vytvoří ten tlak a vemou ti lépe krev například. Co tím pastor říká je, že vlastně účelem těch vakcín je povzbudit tělo, aby vybudovalo protilátky. Yeah. And so God put all this in the human body. Je to Bůh, kdo všechny tyhle schopnosti vložil do lidského těla. Why is a human body lacking such immunity or the strength of it? Proč vlastně lidské tělo slábne? Proč mu chybí síla imunitního systému? Why does the body need to be stirred up by some vaccine? Proč to tělo potřebuje, aby mu v tom pomohla nějaká vakcína? Because of sin. Kvůli hříchu. Sin weakened the body. Hřích oslabil tělo. Before Adam sinned. Předtím, než Adam zhřešil. He could never be sick. Nemohl nikdy onemocnit. He had a complete perfect human body. Měl dokonalé, kompletní lidské tělo. His body was perfect. Jeho tělo bylo úplně dokonalé. It can react and respond to anything. Dokázalo reagovat na cokoliv, bylo pružné. So the human body was
healthy, strong. Lidské tělo bylo perfect. Zdravé, silné, dokonalé. So it is through sin that the human body loses its power. Je to až skrze hřích, kdy lidské tělo ztratilo svou sílu. You have to understand that. To musíte chápat. The Bible says that the body is dead because of sin. Bible říká, že tělo je mrtvé kvůli hříchu. It's weak, it's paralyzed. Je slabé, je paralyzované. The Lord said the spirit is willing, but the body is weak. Pán Ježíš řekl, duch je ochoten, tělo je slabé. So because the body is weak and the, and weak and powerless. Protože tělo je slabé, protože tělo je bezmocné. That's why it needs something to. Proto potřebuje něco, co ho podnítí, co ho probudí. But thank God. Díky Bohu. That one day this our body. Za to, že jednoho dne tato naše těla we put back on immortality. Obléknou znovu nesmrtelnost. It will be fully restored again. A znovu budou uvedena do původního stavu. To the glory, right? Do slávy. Kterou měla před hříchem. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So then we don't need any a pak nebudeš potřeba řešit virus vakcínou nebo nějaký léky mít. Because medicine does not really cure you. Protože léky tě ve skutečnosti neléčí. It only activates your body to cure pouze itself. Aktivizují tvé tělo k tomu, aby se mohlo uzdravit samo. Somebody say amen. Řekni amen. And so the Bible says Bible říká, that if the Spirit of God had rose Christ from the dead, pokud duch, který zkřísil Krista z mrtvých, dwells ve in you. Vás přebývá, that's very spirit, tak ten samý duch. Romans chapter 8. Římanům 8. Hallelujah. Hallelujah. Now, that's not my topic, but let me get this tohle to you today. Není mé téma, ale přesto vám to tu protlačím. Verse 9 says, but you are not in the flesh, but in the spirit. If so be that the spirit of God dwell in you. Now, if any man have not spirit of Christ, he is not of his. Od verše 9, Římanům 8:9, přebývá-li však ve vás duch Boží, pak nežijete v těle, ale v duchu. Kdo nemá Kristova ducha, ten není jeho. And if Christ be in you, the body is dead because of sin. But the spirit is alive because of righteousness. Je-li Kristus ve vás, pak je sice tělo kvůli hříchu mrtvé, ale duch žije díky spravedlnosti. So, tělo kvůli co? Tělo je kvůli čemu? Hříchu. Je mrtvé. Je mrtvé. So it can't be able to fight back. Nedokáže se vzepřít, postavit se, bojovat. Je slabé. Unable to resist. Neschopné. He has lost his protection. Klást odpor, ztratilo svou ochranu schopnost. His immunity. Svou imunitu. Is able to fight svou back invaders. Se vlastně tomu, když na něj někdo vpád učiní, postavit se tomu a bránit se. So you have to understand that. Tohle musíte chápat. Sin breaks your body down. Je to hřích, který rozloží tvé tělo. Sin breaks your body down. Hřích tvé tělo rozloží. It weakens your immune system. Oslabí tvou imunitu. And it can make you very tired. Může způsobit tvou trvalou únavu. Every time you are sleeping. Furt si ospalej. Tired. Furt unavený. Tired and tired. Pořád unavený, unavený, unavený. What is going on there? A co se děje? There can be something going wrong. Je možné, že něco je špatně. Sin breaks us down. Hřích nás rozloží. It weakens your immune system. Oslabuje tvůj imunitní systém. It weakens your mind. Oslabuje tvou mysl. It weakens your focus. Oslabuje tvou schopnost se soustředit. That is why we have to know what it means to repent of sin. Proto musíme dobře vědět, co to znamená udělat pokání z hříchu. A co to znamená nechat se očistit krví Ježíše Krista. The Bible says Bible říká, that righteousness že spravedlnost has a great reward. Má velkou odměnu. Not just that you go to heaven. Nejenom v tom, že jdeš do nebe. But for this present life. Ale i pro tento současný život. Living righteously. Žít zbožně. Living purely. Žít čistě. Trusting God's word. Důvěřovat Božímu slovu. Quickens your mind. Obživí tvou mysl. Quickens your body. Obživí tvé tělo. God's word. Boží slovo. Quickens your heart. Obživí tvé quickens srdce. Your mind. Obživí tvou mysl. And gives your body the defense it needs. A dává tvému tělu tu obrany schopnost, kterou potřebuje. He sends his word and healed. On poslal svoje slovo a uzdravil je. Hallelujah. Amen. Now, so let me tell you something, něco vám řeknu, it prosím. Is very important. Je maximálně důležité in the hour we live in, v té hodině, ve které žijeme, there's answer in God's word vědět, že v Božím slově je odpověď for any sickness na or disease. Každou nemoc a každou chorobu. Verse 11 says, verš 11, but if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal body by his spirit that dwelleth in you. V
Přebývá-li ve vás duch toho, který vzkřísil Ježíše z mrtvých, pak ten, který vzkřísil z mrtvých Krista, obživí i vaše smrtelná těla svým duchem, který ve vás přebývá. Obživí. Obživí. Say with me, obživí. Řekni se mnou, obživí. Yeah, obživí. Obživí vaše smrtelná těla. Yes, beloved. Jo, moji milí. If the Holy Ghost dwells in you, pokud ve vás přebývá Duch Svatý, the Holy Spirit, tak ten Svatý Duch will energize, vám dá energii, empower, vás zmocní, strengthen, vás posilní, quicken, vás obživí, uplift, pozvedne. Your very mortal body. Mluvím o tom smrtelném těle. It will quicken your immunity. Duch Svatý obživí tvou imunitu. Obživí tvůj imunitní systém. It will strengthen your body. Posilní tvoje tělo, aby se dokázalo vzepřít. Somebody say hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit dwelling in you. Duch Svatý ve vás přebývá. And God's word. A Boží slovo ve vás přebývá. Because we always think it's just so we can go to heaven. Protože my si myslíme, že zbožnost je důležitá proto, abychom se dostali do nebe. No. Right here and now. Tady a teď. Unforgiveness will break your immune system. Neodpuštění zruší tvůj imunitní systém. I have known people that had arthritis. Já znám lidi, kteří trpí artrózou. Really? Opravdu mají příšerný problém. And you can pray and pray. A můžeš se za ně modlit horem dolem a nic se neděje. And what I remember. And one of them, the father, somebody asked, do you have enmity against anybody? Například, když se někdo zeptal někoho, kdo měl opravdu problémy s artrózou, nemáš náhodou problémy s někým? Oh, there you go. A pak je ti to hned jasné. There you go. In the church. Jasný. V církvi, pozor. Bitterness. Zahořklost. Resentment. Zášť. Anger. Hněv. Aha. You are wasting your time praying for that person. To je ztráta času modlit se za takového člověka. Unforgiveness. Neodpuštění. Bitterness. Zahořklost. Resentment. Zášť. Hatred. Nenávist. Breaks your immune system. Zruší tvůj imunitní systém. It eats your body like cement. Sežere tvoje tělo, jak kdyby jsi ho posypal vápnem. It breaks your joints. Totálně ti zruší klouby. The moment that woman begin to forgive. Ta žena, o které jste mluvili, začala odpouštět. Begin to forgive. Začala odpouštět. And release people from her heart. A ze svého srdce ty lidi začala propouštět. Her body begin to restore. A v tom okamžiku její tělo začalo se obnovovat. We have to protect ourselves. Musíme chránit sami sebe. Godliness. Zbožnost. Is profitable. Ta prospívá. For this present time. V této dnešní době. For the health of your own body. Pro zdraví vašeho vlastního těla. The Bible says. Bible říká. Bad news breaks the bone. Že zlé zprávy lámou kosti. But good news. Ale zprávy dobré pozvedají mysl. So you have to really feed yourself on the word of God. Musíte se opravdu krmit Božím slovem. If all you do is to put on the television. Jestli máte jenom puštěnou televizi. And then hear and listen. A posloucháte and see všechno, co tam na vás valí. Všechny negativní věci. It will fill you with fear. Tak vás to naplní strachem. It will fill you with hopelessness. Naplní vás to beznadějí. You have to feed your musíte spirit. Krmit svého ducha. You are a spirit. Protože ty jsi duch. Feed your spirit. Tak krm svého ducha. Forgive people. Odpouštěj lidem. Don't get bitter with people. Nesmíš nikdy na nikoho zahořknout. Don't fight. Don't curse people. Neproklínejte, nenadávejte lidem. It will poison your blood. Protože to otráví vaši krev. It will destroy your health. Zničí to vaše zdraví. It will destroy your mind. Zničí to vaši mysl. Please. Prosím. For your own good. Pro vaše vlastní dobro. But she did this to me. She did to me. Ale ona víš, co mi udělala, a víš, co o mě, a víš, co o ní. You will die more not because of what she did, but because of your anger and resentment and unforgiveness. Umřeš daleko rychleji, ne kvůli tomu, co oni ti udělali, ale kvůli tomu, jak si dovolila zášť a hořkost ve svém srdci. We are in a world full of hurt. Jsme ve světě, kde je plno zranění. And hurting people. Plno zraněných lidí. When people are divorces. Lidé se rozvádí. Breaks people's immunity down. A rozvod skutečně porušuje imunitu. You can watch people when they go through divorces sometimes. Vždyť vidíte lidi, kteří prochází rozvodem. They become 20 years older immediately. O 20 let zestárnou ze dne na den. Then start having problem in the spine. Začnou mít problémy s páteří, s kloubama, se spánkem, nemůžou spát. And they begin to have problem with the digestive system. Začnou mít problémy s trávícím traktem. Because your body is, you know, protože really to tělo je furt ve stresu. It's under terrible stress. V hrozném stresu. Please, I beg you, tak vás prosím ve jménu Ježíše. Je to, jde o váš život. Forgive people. Odpouštějte lidem.
Protect your heart. Ochraňujte tím své srdce. Don't open your mind to every nonsense. Neotvírejte své mysli všem možným nesmyslům. Trust in God. Důvěřujte Bohu. With all your heart. Celým svým srdcem. And don't depend on your own A nespoléhejte se na své vlastní porozumění. People who always quickly forgive people. Lidé, co jsou ochotní rychle odpouštět. They are able to move on quickly in their life. Rychle se posunout v životě dál. Don't let one thing paralyze you for 10 years. Nedovolí jedné věci paralyzovat je na 10 let. Quickly repent, quickly forgive. Rychle udělají pokání, rychle taky odpouštěj. And protect your joy. A ochraňujou svou radost. Because the joy. Protože radost. Of the Lord. Hospodinova. Is our strength. Je naše síla. Now say with me. Řekni se mnou. The joy. Pánova of the Lord. Radost. Je naše síla. The devil will use people to embitter you. Ďábel chce používat lidi k tomu, aby se zahořknul. To hurt you. Aby ti ublížili. Even your own children. I vlastní děti. Any person he can find. On použije kohokoliv, kdo je po ruce. And then he begin to eat your body up. A pak začne doslova zžírat tvoje tělo. And weaken and paralyze. Oslabovat ho, paralyzovat ho. Your health. Tvé zdraví. Always empty your trash can. Vždycky se naučte vysypávat odpadkový koš. Before you go to bed. Předtím, než půjdete spát. The Bible says. Bible říká. Be angry. Hněvejte se. But don't let your anger go over the night. Nepustíte svůj hněv přes noc. Don't go to bed mad. Nejděte nikdy spát naštvaný. Please. Prosím. By the morning time. Protože ráno. It will affect your blood. Budete mít špatnou krev. And the tormentors come and begin to torment your mind. A přijdou mučitelé a budou trýznit vaši mysl. Before you go to bed. Než půjdete do postele. Just forgive everybody. Vždycky všem odpouštějte. The Lord Jesus said. Pán Ježíš řekl. Let the day's trouble be enough for the day. Každému dni stačí jeho vlastní trápení. Close that account for the day. To znamená, po každém konci dni vždycky vyčistěte účty. Don't carry it over to the next morning. Nepřenášejte si to z toho dne do dalšího Because that dne. Next they're gonna have Protože his own problem. Ten další den bude mít svý vlastní problémy. So if you compound those problems, když to budeš takhle vršit jeden na druhý, by the time it is one week, one tak month, po jednom týdnu či měsíci you are carrying a vlak on your head. Neseš na hlavě vlak. And depression comes. A přijde deprese. Quickly forgive. Rychle odpouštěj. And quickly repent. A rychle dělej pokání. And cry to the Holy Spirit. Rychle volej ke svatému duchu. To free up your spirit. Aby tvého ducha uvolnil. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Protect your mind. Ochraňuj svou mysl. Ochraňuj svou imunitu. Feed your spirit. Krm svého ducha. With the word of God. Slovem Božím stále soustavně. Just okay now for the conference. Neříkej, uf, je po konferenci. Bible uvidíme se potom. Bible uvidíme se za rok. Já potřebuji. Jo, teď potřebuju. No. To nikdy nedělejte. No, don't do that. To nedělejte. That is religion. To je náboženství. You have to build up from that momentum. Vy musíte vlastně naskočit na tu vlnu a nechat se jí nést. Yeah, don't just let it. Nenechte jen tak prostě jako přijít. Go back to the flesh again. A zpátky se vrátit jako s odlivem Spasky do těla. No. You build up from there. Postavte se na to a budujte na tom. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Lord, give us wisdom. Pane, dej nám moudrost. How to live? Jak žít in this time. V téhle době. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. God will reward you. Bůh ti odmění. If you protect his temple. Když budeš chránit jeho chrám. Your body. Tvoje tělo is a temple je chrám of the living God. Živého Boha. And the Holy Ghost wants to see your body healthy. A Duch Svatý chce vidět tvé tělo zdravé. Want to see your mind On chce vidět tvou mysl zdravou. It's not just by prayer. A to nezařídí jen modlitba, But by practical things. Ale praktické věci. By forgiving. Tím, že budeš odpouštět. By repentance. Tím, že budeš dělat pokání. The Bible says, Bible říká, when we repent, že když děláme pokání, then is a season of refreshing. Přijde rozvlažení. Season. Přijde of refreshing. Občerstvení. Comes přijde vždycky, from the když presence of God. Děláš pokání z přítomnosti oh, Boží. Beautiful, to je beautiful. Moc dobré. Hallelujah. And this is very important. To je moc důležité. Chapter 3 of Acts. Skutky 3. Let's be healthy people. Pojďme prostě být zdraví lidi. Healthy in the spirit, healthy in the soul, zdraví v duchu, zdraví v duši, zdraví v těle. Don't destroy that temple of God. Neničte Boží chrám. The Holy Ghost dwells in you. Duch svatý ve vás přebývá. Will energize. A ten Duch svatý vás naplní
energií v těle. Hřích vás rozloží. Sin is negative. Hřích je negativní. Pornography is negative. Porno je negativní. Lie is negative. Lhaní je negativní it síla. Ruší vaši psychiku. Ruší váš imunitní systém. Vevnitř vás to totálně paralyzuje. Tady nejde jenom o to dostat se do nebe. Tady jde o to postarat se o ten život tady na zemi. Smilstvo, cizoložství. Vás totálně rozluší. Masturbace vás rozruší. Totálně vám zruší imunitní systém. Vystřelí vás roky zpátky. Nejde jenom o nebe. Jde o život tady na zemi teď. Musíte budovat zdravou duši. Zdravou duši. Zdravou mysl. Some people have beautiful body. Někteří lidé mají krásné tělo, they have a sick soul. Ale jejich duše je chorá. Sick soul. Chorá duše, defiled, špinavá, poskvrněná, paralyzed. Slabá, chromá. So they can't enjoy the Holy Spirit. Ty lidi si neumí užívat Ducha Svatého. They can't enjoy the, neumí the communion of the Holy užívat společenství s Duchem Svatým, the soul is rotten. Protože jejich duše je prohnilá. And God's word, Boží slovo, if planted deep, když bude hluboce zasazené, is able. Je schopné to save spasit your soul, vaší duši, preserve, zachránit, protect, zachovat, ochránit, beautify, okrášlit. Lust chtíč of the eyes, očí, pride and arrogance, pýcha, arogance, breaks your body down, lámou tvé tělo na cucky, ruinujou tvůj imunitní systém. You are 25, but you look like 95. Je ti 25, ale vypadáš na 95. Problem with the eye, problem with the ear, máš furt problémy, uši, oči, nos, všecko, furt nějaký problém. Furt. Neříkám, že ten, kdo má rýmu, tak... Okay, don't misunderstand me. But I believe with all my heart. Ale věřím celým svým srdcem. That we can follow God's guidance. Že můžeme následovat Boží instrukce. And be healthy people. A být zdraví lidé. Amen. Amen. Not just preparing for heaven. Nejenom připravení na nebe. But live healthy here on earth. Ale lidé, kteří žijou zdraví na zemi. Righteousness. Spravedlnost. Brings blessings. Přináší požehnání. Imagine if among all your siblings. Představujte si mezi sourozenci. And you the one the most young looking. Že budeš vypadat jako nejmladší ze všech. Not every day on the eye doctor, today on the nose doctor. A nebudeš furt chodit doktorovi. Dneska mám oční, zítra mám zubní, zítra pozítří mám ušní a na mozek taky jsem už vyšetřený. Then what have you gained being serving? Tak co z toho máš, že sloužíš Bohu? God wants to make a difference in your very body. Bůh chce způsobit rozdíl ve vašich tělech. Because he is preparing that body. Protože on si to tělo připravuje. For glory. Pro slávu. This same body have now. Stejné tělo, které máš teď. You will always have budeš mít vždycky. But then all the limitations will be taken away from the body. Jenom z toho těla budou sejmuty všechny limity. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You must well, you must well love your body now. Takže raději miluj své tělo. Tell somebody. Řekni sousedovi. Probuď svého souseda a řekni miluj svoje tělo. Because you're gonna have it for a long time. Protože ho budeš mít dlouho. Ravi for a long time. Dlouho. This same body. Ve stejném těle. Even your hair. Dokonce i tvý vlasy. Not one will be lost. Nestratí se ani jeden. Samozřejmě say, nemám. Jestli ovšem některý z vás říkáte, už není co ztrácet. Já budu koupit. You can import some from China. Můžete si dovést vlasy z Číny. You know why you don't have hair? Víte, proč nemáte vlasy? You know why? Víte proč? I don't want to say. Já bych to taky nekomentoval. I don't want to lose all my friends. Nechci ztratit všechny svoje přátele. I don't lose all my friends. But I'm telling you. Ale. When the Lord restore you. Až tě Pán jednou uvede do původního stavu. When the Lord comes. Až Pán přijde. You'll be restored perfectly. Tak budeš uveden do dokonalého stavu. As God planned that you should be. Podle plánu, který Bůh měl. Amen. Hallelujah. Wouldn't that be wonderful? Nebude to skvělý? No more be zubáš. Že už nebudou dentisté. Oh. Haleluja. No. Ani ortodontisté. Teres už nebude mít tajto. Haleluja. Žádný trhání zubů. Trhání zubů. Nebude. I don't like trhání zubů. Šťourání všude možná. Trhání zubů nemám. And God bless me with good teeth. Mě Bůh teda požehnal dobrýma zubama.
I go for teeth cleaning. Já chodím na dentální hygienu. And the doctor is really jealous of my teeth. A to, co mě, ta doktorka, co mě čistí ty zuby, víte, ona mi je závidí. Ona mi je závidí ty zuby. Yeah. I said, praise God, you know. Já vždycky říkám, maybe you have to eat some pali with me. Chvála Bohu, paní doktorko, doporučuji vám pálivou stravu. But I believe with all my heart. Nicméně, já věřím z celého svého srdce. The Lord wants to put a stamp on your body. Pán skutečně chce orazítkovat tvé tělo. He's a seal. Zapečetit ho svou pečetí. He's your personal physician. On je tvůj osobní doktor. By the power of the Holy Spirit. Mocí svatého ducha. Energizes your body. Dá energii tvému tělu. And don't just throw everything you got into your arm. Taky nemůžeš do sebe házat všecko, co leží na stole. Házat. Ty tam hodíš i kámen. No. To není moudré. To taky není moudré. Acts 3. Skutky 3. Is anybody still here? Jste tu někdo? All right, praise God. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of redemption shall come from the presence of the Lord. Čteme studijní překlad, jo? Skutky 3:19. Učiňte tedy pokání a obraťte se, aby byly vymazány vaše hříchy a přišly časy osvěžení od Pánovy tváře. Osvěžení, is that right? Osvěžení, refreshment. Refreshment. Osvěžení. Now you don't go holiday anywhere now. Teďka už se na dovolené nejezdí. Greek, no. Spain, Řecko, no. Ne. Španělsko, ne. Všude je virus, ne. Všude jsou viry. So where are you going to run to now? Thailand, ne. Teď mi řekni, do Thajska nemůžeš letět. You have to get refreshment. No, budeš muset to občerstvení, to osvěžení získat tady. How? Jak? From the Holy Spirit. Od Ducha Svatého. Repentance is not just some bad thing you did. Pokání není jenom vyřešení něčeho zlýho, co jsi spáchal. But sin against your body. Je to hřích proti tvému tělu, který jsi spáchal. You have to repent. A ty musíš dělat pokání. Your body is a temple of the Holy Spirit. Protože tvoje tělo je chrám Ducha Svatého. Don't poison it. Nesmíš ho otravovat jedem. Protect your body. Ochraňujte svoje tělo. So you can have a strong immune system. Abyste měli silný imunitní systém. Don't open your ear to negative things. Neotvírejte uši negativním věcem. And thinking negative and speaking negativně. Nemyslete negativně, nemluvte negativně. Like Radim was saying here. Jak říkal Radim. Shared on Friday here. V pátek jsme se tu sdíleli o tom, že máme být vděční. Thankfulness. Vděčnost. Strengthens your immune system. Posiluje tvůj imunitní systém. Thankfulness. Vděčnost. Not just thank God only. A nejenom, že jenom děkuješ Bohu. Thank people. Děkuj i lidem. Thank your father for the food. Děkuj tátovi, že máte doma thank co your mother for the food. Děkuj mámě, že to uvařila. Be thankful. Buďte vděční. Be appreciative. Dokážte ocenit. Appreciate your husband, appreciate your wife. Oceň manžela, oceň manželku. Please. Prosím. Have a thankful attitude. Mějte stále vděčný postoj. It strengthens your immune system. Protože on posiluje vaši imunitu. And your body will fight off anything. A vaše tělo dokáže pak odrazit útok čehokoliv. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Children, obey your parents. Děti, poslouchejte svoje rodiče. If you obey your parents, když budete poslouchat svoje rodiče, you're gonna have a sound mind. Budete mít zdravou hlavu. And a healthy life. A zdravý život. You have a positive outlook. Budete mít pozitivní vyhlídky do života. For your own good. Ve váš vlastní prospěch. Abyste nemuseli házet do sebe růžové pilulky každý den. No, just be obedient. Ne, jenom stačí být poslušná. Respect your parents. Respektujte své rodiče. You don't need to be taking all that medicine. Pak nebudete muset brát tolik prášků. You'll be healthy, you'll be strong. Budete zdraví, budete silný. And your father will bless you, your mother will bless you. Táta ti požehná, máma ti požehná. And you'll be a blessed person. A budeš požehnaný člověk. Be good to yourself. Projevujte si dobro. Be open, be accountable. Buďte otevření, buďte schopní složit účty. Open your ear to advice and correction. Otevřete uši a nechte si poradit a nechte se napomenout. Jo. Burning up yourself. To akorát spaluješ sama sebe. There you go. Your immune system is burning now. A tvůj imunitní systém je jak na pánvičce. Be humble. Buďte pokorní. Be open for correction. Buďte otevřený, nechte se napomenout. Not just rushing to heaven there, you know, but to live here on earth. Nejde jenom o to, že prostě usilujeme o nebe. Pojďme tady na zemi. Submit to authority. Podřiď se autoritě. Somebody say hallelujah to Jesus. Wow, brother, if I stop that thing, I've already preached good. Podle mýho názoru, že kdybych teďka skončil, už tak jsem dobře kázal. Co? All right. But let's take a step further, yeah. In 2 Thessalonians, please. Druhá Tesalonickým, prosím. Let's read some scriptures.
Přečteme si pár. I want to see a healthy church. Protože já prostě chci vidět církev, která je zdravá. Blessed church. Církev požehnanou. Prosperous church. Prosperující. Not just having money. A nejenom o penězích. Because many people have money doesn't eat it. Protože je spousta lidí, kteří ty prachy sice mají, ale nijak si je neužijou. Because they're all sick. Protože jsou furt nemocní. Health. Zdraví. Is better than peníze. Je lepší než peníze. I've seen some people had no money, doesn't have much, you know. Znám lidi, kteří nemají moc peněz. But they're healthy. Ale jsou zdraví. They're never in the doctor. Nikdy nechodí k doktorovi. Yeah, somebody have a lot of money, but every day in the doctor. A někdo druhý, ten sice ty peníze má, ale každý den sedí v čekárně. They have to massage the eye, massage the ear. Musí na masáž oka, masáž ucha, masáž hlavy, masáž kolena. Every time. Masáž za. Každý den. Každý den. My God, even that the Holy Ghost massage. Nech Ducha Svatého, ať tě masíruje on. Yeah, that's what I do. To teda dělám já. I the Holy Ghost. Dneska říkám Duchu Svatý. Massage me to death. Dneska mě zmasírujte. I feel like a pig. Já si připadám jak vepřový. Just Hallelujah. The Holy Ghost massages. A Duch Svatý tě pěkně promápe. Pravda nebo ne? Je to tak nebo ne? Halleluja. And you can feel the anointing on your head. Pak budeš cítit pomazání od hlavy. I'm serious. Vážně. His presence comes upon you. Jeho přítomnost na tebe se stoupí. Ah, Lord. Halleluja, Pane, díky Ježíši. That is more than 2 weeks in the Bahamas. To je lepší než 2 měsíce na Bahamách. Vidíš? I don't have to fly and go over there. Nemusím nikam letět, abych se tam občerstvil. Just say in Jesus' name. Řeknu ve jménu Ježíše. And I'm in paradise. A jsem v ráji. To je lepší než Thailand. To je lepší než Thajsko. Tam je hodně virus. Tam je všude samý virus, už není kam jít. The only place can go now is paradise. Jediný místo, kam se jde jít, je ráj. Into God's presence. Do Boží přítomnosti. And get a beautiful holiday. A tam budeš mít dovolenou in the Holy Ghost. V Duchu Svatém. Holy Ghost holiday. Duch svatý a jeho dovolená. Hallelujah. Hallelujah. Anyway, brother, I think I'm too happy today. Podle mě já jsem tuze přešťastný dneska. Somebody online is so sad. So you see mother, such that brother, same daddy, clapping. I didn't make you happy. Aha, někdo z vás online sedíte a říkáte, no, to mě teda zajímalo, z čeho ty se tak raduješ, já tady sedím, takhle trpím, to mě zajímalo. Já za to nemůžu, že trpíš. You better laugh. Takže radši začni laugh smát. Like me. Laugh smí se that jako já, system. Páč, smích, léčí imunitní systém. Opravdu, opravdu. Na 100%. Laugh. Směj se. When I came here first, you know. Když jsem přijel tenkrát. My biggest thing was I was laughing. Tak můj největší hřích byl ten, že jsem se furt smál. They wonder why is this black man laughing? What? A oni říkali, jak je to. Mama, give me a bottle of water. Mě taky. People wondered where. Lidé nechápali, jak je možný, že se pořád směju. Podáš mi tu. Give me the water. And they wonder this guy on this nemá žena nemá rohlík nemá. Říkali, jak je to možné, že on se pořád takhle řechtá, když nic nemá, ženu nemá, rohlík nemá, ale má dvě ruce. I mean, people were shocked. And my laughter made somebody very nervous. A ten můj smích většinou lidi hrozně znervozňoval. You know why the virus is not killing many people in Africa? Víte, proč ten virus nemá schopnost zabíjet Afričany v Africe? Tak moc. As they thought. Jak si mysleli, že to jako bude hrozný. Africans are suffering and smiling. Afričan je schopen trpět a u toho se usmívat. I'm serious. Opravdu. People are suffering. Lidé trpí. And they're laughing. A ještě se smějou. Laughter. Oh, smích. You can look at me strange. Vy na mě teďka ale koukáte skutečně velice divně. Lord Jesus. Pane Ježíši. Please. Prosím. Take away rouška from our mouth. Sundej nám ty roušky v církvi pryč. Jméno Ježíš. Vypadáme jak talibanci, to nechceme. Přesto brother, I'm telling you. Bratři a sestry. Learn to laugh. Vy se musíte naučit smát. Smějte se. I mean laugh. Myslím jako ten srdečný smích. From your heart. Opravdu srdečný. It heals you. Protože to uzdravuje. It heals your immune system. To uzdravuje tvůj imunitní systém. And stop postponing life. A přestaňte odkládat život na později. I will be happy when I get married. A
až se vdám, tak pak budu šťastná. No, that's stupid. To je blbost. In fact, many people who are married will tell you, you better laugh now. Faktem je, že je hodně vdaných žen, které vám řeknou, podívej se, jestli se chceš někdy smát, tak se směj teď, pak to nepůjde. Just... If you want to be happy now. Jestli chceš být šťastná teď, tak buď šťastná teď, pak tě ten smích přejde. Kde máš Evžel tady? Jo, hele, kde je Evžel? No, kde je? Bubny tam leží. Bubny ležej rozložený. No. That means he's now a father, you know. To znamená, že se stal otcem. Lord, help Evžel. Pane, pomož Evženovi. Strengthen. Posilni Evžena. Ah, I don't know if I can be able to preach. Já anyway, I already preached. Já už jsem kázal dobře, já myslím, že už teďka. Yeah. Nevím, jestli mi to ještě půjde teďka. But read that for us, that in brochure. Ale pojďme číst brožuru. Okay. You want me to read it from the Go ahead and read it from whatever you want to read it from. Tak jdeme číst Go ahead from chapter in the Bible there now. Jo, jdeme číst z Bible, já malinko budu přeskakovat, nenechte se to. Takže pokud jde o příchod našeho Pána Ježíše Krista a naše shromáždění k němu, žádáme vás, bratři, abyste se nenechali snadno otřást ve svém poznání, ani vylekat buď skrze ducha, nebo skrze slovo, nebo skrze dopis vydávaný za náš, jako by den Pánův již nastal. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, protože nenastane, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti, syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se pozvedá nade všechno, čemu se říká Bůh nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do Boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Nevzpomínáte si, že jsem vám toto říkal, když jsem ještě byl u vás? Také víte, co ho nyní zdržuje, aby byl zjeven až ve svůj čas. Ta nepravost již působí, ale jen skrytě, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání. A pak se ukáže ten zlý, kterého Pán Ježíš zabije duchem svých úst a zničí svým slavným příchodem. Now, what is saying here, there is a restraining force. Tady se mluví o jakési síle, která brání. Verse 6 says, and now you know what we told that he might be revealed in his time. 6. Víte přece, co zatím brání tomu, aby se ukázal dříve, než přijde jeho čas. For the mystery of iniquity doth already work, only he who now let it will let until he be taken out of the way. Ta nepravost již působí, ale jen skrytě, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání. So ten here is the Holy Spirit. Ten zde je Duch svatý. Our focus is on verse 7 and on the phrase only he who now let it will let until he be taken out of the way. From the fall of man and through human history, God has worked hard to restrain the sinful fallen nature in man. By mercy, by grace, by hard labor, by chastisements and by judgments, by rulers, by religion and by laws. The Holy Spirit has been the medium of divine restraint. So I believe he is the he of the phrase. Noah entered the ark with his family and all living creatures, and then judgment of the flood began. In this present time, for 2,000 years, the Holy Spirit has been building the body of Christ, the church, and will soon lift up to the clouds with the bride to present her to Christ. The dominant restraining force of the Holy Spirit with and through the church will be diminished. And then would the man of sin, the Antichrist, be emerged in the world's sin. Brožura dnes nás zajímá fráze, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání, verš 7. Od pádu člověka po celou dobu historie lidské rasy, Bůh neúnavně pracoval na tom, aby zadržoval plný projev hříšné, padlé přirozenosti v člověku. Dělal to svým milosrdenstvím, milostí, tvrdou prací, pomocí trestů a soudů, skrze vládce, náboženství a zákony. Zprostředkovatelem těchto božích zábran byl vždy Duch svatý, proto věřím, že on je ten zmiňovaný ten ve verši 7. Noé vešel se svou rodinou a všemi živými tvory do postavené archy a ihned poté začal soud v podobě potopy. 2000 let už Duch svatý buduje tělo Kristovo, církev, a brzy ji vynese do oblak, aby ji jako nevěstu představil Kristu. Tím zmizí ze země dominantní zábrana, síla Ducha svatého v církvi a skrze církev, a na světovou scénu vystoupí Antikrist. So we see in verse 9, it says, even him whose coming is after the working of Satan, with all power and signs and lying wonders. A verš
9 říká, příchod bezzákonného je podle působení satana se vší mocí, znameními a lživými zázraky. Okay, and with all the spirit of unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. A s veškerým klamem nepravosti pro ty, kteří hynou, protože nepřijali lásku k pravdě, aby byli zachráněni. For this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie. Proto na ně Bůh posílá mocné působení bludu, aby uvěřili lži. And they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. A aby všichni, kdo neuvěřili pravdě, ale nalezli zalíbení v nepravosti, byli tak odsouzeni. So we see here that they will believe a lie. Tady je napsáno, že lidé budou věřit lži. And they love not the truth. Protože nemilujou pravdu. And the Holy Spirit is the one that restrains. A Duch svatý je ten, kdo brání. Lawlessness. Kdo brzdí bezzákonnost. And evil. A zastavuje zlo. And wickedness. A bezbožnost. He restrains it. On jemu brání. What is this tool of restraint? A jakým nástrojem brání? The Holy Spirit. Duch svatý. What does he use to restrain evil? Co Duch svatý používá k tomu, aby bránil tomu zlu, zastavil to zlo? Restrain sin. Aby brzdil ten hřích. And wickedness. Bránil bezbožnosti. What is holding back this man of sin, this antichrist? Co tedy zadržuje plný projev antikrista, toho muže bez zákonnosti? What does the Holy Spirit use? Co k tomu Duch svatý používá? To restrain evil. Aby bránil zlu. Sin. Hříchu. In your life, ve tvým životě, in my life, v mém životě, in the world, ve světě. Yeah, somebody said church. Někdo řekl sure. Církev, ano. But yeah, but I wanted to know this. A já chci, abyste věděli. The Bible says they will believe a lie. Že Bible říká, že budou věřit bludu, lži. In fact, in the Bible, v Biblii, lie is called falsehood. Lež rovná se faleš. Chapter 1 of Romans. Římanům 1. Verse 25 says, 25. For this cause God gave them up unto vile affection, for even their women did, okay, that's verse 25, who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the creator, who is blessed forever. Amen. 25. verš říká, když vyměnili Boží pravdu za lež a ctili stvoření a sloužili mu raději než stvořiteli, který je požehnaný na věky. Amen. What is lie? Co je lež? What is the lie? Co je lež? What does the Bible call a lie? Čemu Bible říká lež? If you look at Isaiah 44. Izajáš 44. Because the Antichrist is coming with lying wonders. Protože antikrist přijde ze lživými zázraky. All that Satan do is to propagate a lie, a falsehood, a deception. Satanova práce výlučně je propagace lži, bludu, podvodu. Lie. Lži. When he came to the Garden of Eden, když přišel Satan do zahrady Eden, to tempt Adam and Eve, aby pokoušel Adama a Evu, he came with a lie. Přišel se lží. A lie. Lží. So if the Holy Ghost is to restrain wickedness and evil, pokud tedy má Duch svatý klást odpor, stát proti, and the dominant bezbožnosti, power, dominant tool of evil is lie, bezbožnosti a zlu, s tím, že dominantní silou bezbožnosti je lež, then he has to do it by restraining it by truth. Tak se dá bránit té lži jenom pomocí pravdy. Isaiah 44. Izajáš 44. Verse 22, let's remember. 22. And it says, I blotted out as a thick cloud. We get it right. As a thick cloud thy transgression and as a cloud thy sin. Return unto me, for I have redeemed thee. Did I get it right there? Verse 20, please. Verse 20. He fled on ash. A deceived heart had turned him aside, that he cannot deliver his soul, nor say, is there not a lie in my right hand? Verse 20. Takový člověk se krmí popelem. Oklamané srdce svádí jej. Nezachrání se, neřekne. Nedržím v pravici prázdnou lež. What is he talking about here? O čem tu mluví? He's talking about the idol worshippers. Mluví o modlářích. Somebody will cut a wood. O tom člověku, který si usekne kus polena. Then he make an image with it. Udělá si z něho sošku. The remaining part he used and roast his brambory. A na zbytku, na tom odpadním dřevě si upeče brambory. And then he worship that little stick thing. A pak ten kus dřeva uctívá. Ty jsi můj Bůh. Ty jsi můj Bůh, ty jsi můj Bůh, ty jsi můj Bůh. The Lord called that Pán lie. Tomu říká lež. Falsehood. Faleš. Deception. Podvod. So, idolatry is a lie. Modlářství je lež.
Jeremiah 10. Jeremiáš 10. Hallelujah. Chapter 10. And we don't have time, just verse 4. But look at that, Isaiah 44, when you go, we can read it. Až půjdete doma, tak si přečtěte 44 Izajáš celý. And verse 10 is, every man is brutish in his knowledge, and every founder is confounded by the graven image, for his molten image is a falsehood, and there is no breath in them. I didn't catch the verse. Jeremiah 10, verse 14. Jeremiáš 10, verš 14. Všichni ti tupci ničemu nerozumí. Všichni kovotepci budou zklamáni svými modlami, protože jejich odlitky jsou podvod a ducha v sobě nemají. So lie is falsehood. Lež je podvod. Lie lež is idolatry. Je modlářství. If you remember then the book of Genesis chapter 3. Pokud si vzpomenete na Genesis 3. When the devil came to tempt Adam and Eve. Když přišel ďábel pokoušet Adama s Evou. Look at what the serpent said, and the serpent said unto the woman, verse 4, you shall not surely die. Čtvrtý verš. Na to had řekl ženě, určitě nezemřete. For God knows that in the day that you eat thereof, your eyes shall be opened, and you shall be as gods, knowing good and evil. Bůh ale ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh, budete znát dobro i zlo. You're going to be like God. Budete jako Bůh. Idolatry. Modlářství. You will not worship God. Nebudete uctívat Boha. You worship yourself. Budete uctívat sami sebe. You will not obey anybody or anything. Nebudete muset nikoho poslouchat ničemu. You obey yourself. Poslouchat sami sebe budete poslouchat. Whatever I like to do, you do it. Co se vám bude líbit, to uděláte. You become the God. Budete bohové. That's what it's called idolatry. Tomu se říká modlářství. And that's what a lie is. A to je lež. Lie. Lež is idolatry. Je modlářství. Is the worship of self. Lež je uctívání já, svého já. Anything else but God. Čehokoliv jiného je ne Boha. And how do we get delivered from idolatry? Jak můžeme být vysvobození z modlářství? From self-worship. Z uctívání sebe sama. Just like it said in 2 Thessalonians. Tak jako je napsáno v 2. Tesalonickým. He says that this very being, že tato bytost will enter into God's temple, vejde do Božího chrámu and sit there that he's God. Bude se vydávat za Boha. Verse 4, who opposeth and exalteth himself above all that is called God or that is worshipped, so that he as God stood in the temple of God, showing himself that he is God. 4, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se pozvedá nade všecko, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do Boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Who is worshipped? Který je uctíván? Whom do you worship? Koho uctíváš ty? Yourself? Sebe? Or the living God? Nebo živého Boha? Who is number one? Kdo je první? When self gets in the way, když se já postaví do cesty, you become an idolater. Stane se z tebe modlář. And that's the root of all lies. A to je kořen všech lží. And delusion. A všech klamů. And deception. A všech podvodů. You must get self out of the way. Musíš své já vzít z cesty pryč. And enthrone Christ. A na trůn posadit Krista. Your will be done, not mine. Buď vůle tvá, ne má. Whom do you obey? Koho posloucháš? Your flesh. Svý tělo? Whose desire do you pursue? Čí touhy následuješ? Yours? Tvé? Or God's? Nebo Boží? Who is worshipped? Kdo je uctíván? Some worship nation. Někteří lidé uctívají svůj národ. Some worship politics. Někteří uctívají politiku. Some worship beauty. Někteří uctívají krásu. Some worship někteří uctívají mamon. Whatever they can. Cokoliv. Science. Vědu. Education. They vzdělanost. Podívej. And they are fascinated. A to je fascinuje. And God is not on the throne. A Bůh není na trůnu. That is idolatry. A to je modlářství. That's what lie is. A to je lež. And at the end, a na konci, man will get to the temple of God. Vejde tento muž do Božího chrámu. And declare himself to be God. A prohlásí se Bohem. That's the Antichrist. Antikrist. That happens today. A to se děje i dnes. We can come to church. Kdy my můžeme chodit do církve, ale neuctíváme tu Boha.
We are full of our own cares, our worry, jsme our plný need, svých vlastních want, starostí, need, potřeb, trablí, co potřebuju, co mě trápí. If I want to go, I go. If I don't want to go, I don't go. Když se mi chce, půjdu, když se mi nebude chtít, tak nepůjdu. Když mi není dobře, tak budu doma, budu online. Who is the God here? Kdo je tu Bůh? Who is worshipped? Kdo je tu uctíván? Nemám čas. Nemám čas. Pracuju. Pracuju. God, you have to wait. There's something more important than you now. Bože, budeš muset počkat, protože já mám moc důležitý věci na práci. Důležitější než ty, to je modlářství. Yeah, vím, ale. Já vím, no jo, ale. Příště. Příště. I will obey, but next year. Budu poslouchat, ale až příští rok. Sin is a lie. Hřích je lež. Sin is falsehood. Hřích je faleš. Self must be dethroned. Já musí spadnout z trůnu. God enthroned. Na trůn musí Bůh. Thy kingdom come. Přijď království tvé. Thy will be done on earth. Vůle tvá na zemi. As it is in heaven. Jako je na nebi. Every day. Každý have to den self. Musíš své já sesadit z trůnu. If you want to worship God. Jestli chceš uctívat Boha. When I'm old, when I'm dying, I go to church. Jo, až budu starší, víš, až budu těsně nad hrobem, tak půjdu do církve. Když nemám zuby. Až už nebudu mít zuby. Jsem blondýnka, when I lose all my hair. Já jsem blondýnka, až mi ty vlasy vypadají, pak snad půjdu do církve. People want to give God their dead, rotten self. Lidi chtějí pak Bohu předhodit to svý starý, prohnilý, zlomený já. From church to the graveyard. Z církve rovnou na hřbitov. That's why every church, most of the churches, they have a kolumbárium. Proto ve většině kostelů mají rovnou ty kolumbáry a takhle. No. Aby to měli blízko. No, rovnou, že jo. Well, we used to be there in the Hushai. Pamatujete, Angel, když jsme měli shromáždění na Andělu v husickém kostele? Here we are praying, people come out light candles. Hele, my se tam modlíme, že jo, a lidi tam přijdou se svíčkou, víte. And Sunday was burning, it was burning everywhere. Jednou to tam normálně hořelo. Opravdu. Požár. Come out light candle. Normální svíčka. Oh my God. No. Lord have mercy. Hallelujah. Idolatry. Modlářství. Lie. Lež, deception, klam, delusion. Podvod. We are speeding to that very season. My tryskem se řítíme do toho období. It's getting worse and worse every day. Je to horší a horší každý den. We are, humanity is worshiping themselves. Kdy lidstvo uctívá spokojeně samo sebe. And the work of their hand. A práci svých rukou. And this is called the abomination of desolation. A tomu se říká ohavnost spustošení. When man. Když enthrones himself. Člověk posadí na trůn sebe in the temple of God. V Božím chrámu. Judgment begins. Pak začne soud. Whenever you see judgments come upon nations, upon people. Kdykoliv vidíte soud padat na národy, na lidi. There's always a sign of falsehood. Je to vždycky znamení falše. And idolatry. Modlářství. Such your heart, such your mind. Prohlédej si srdce, mysl, život. Enthrone Christ Jesus. A posaď na trůn Krista Ježíše. John 8. Jan 8. And verse 44, Jesus said. Verš 44. Jan 8. He said, you are of your father the devil, and the lust of your father you will do. He is a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, speaketh of himself, for he is a liar and the father of it. Verš 44. Vy jste z otce ďábla a chcete činit žádosti svého otce. On byl vrah od počátku a nestál v pravdě, protože v něm pravda není. Když mluví lež, mluví ze svého vlastního, protože je lhář a otec lži. Yes. What is the devil's ambition? Jakou má ďábel ambici? To be worshipped. Být uctíván. That's what's called lie. Tomu se říká lež. It's idolatry. To je modlářství. He wants self to be on the throne, not God. On chce, aby bylo na trůnu. Já, nikoli Bůh. Say with me, Father. Řekni se mnou, Otče. I enthrone you. Já tě usazuji na trůn. In my life. V mém životě. Lord Jesus. Pane Ježíši. Be enthroned. Seď na trůnu. In my life. Mého života. I want to worship you. Já chci uctívat jen tebe, jenom tebe. Not myself. Ne sebe sama. Not this world. Ne tento svět. Nothing. Nic jiného. Deliver me, O God. Vysvoboď mě, Bože. Of idolatry. Od modlářství. Deliver us, O Lord. Vysvoboď nás, Pane. Idolatry. Od modlářství. Let truth be established. Ať je pravda pevně zakořeněná v mém životě. Only God. Jenom Bůh bude uctíván. Jenom Bůh má být chválen. Forgive the nation. Odpust národu. Of idolatry. Modlářství. Of self-worship. A uctívání sebe sama. Pane, odpust nám. And deliver this nation. A vysvoboď tenhle národ od modlářství. In Jesus. Ve jménu Ježíše. We bind the Antichrist. Svazujeme Antikrista. In Jesus. Ve jménu Ježíše. Hallelujah.
When I remember that the Lord Jesus said. Pán Ježíš řekl, jak si vzpomenete? In John 16. V Janovi 16. Verse 13 it says. 13. Read for us if you can, please. Jan 16. 13. Až ale přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Nebude totiž mluvit sám od sebe, ale řekne vše, co uslyší, oznámí vám i věci budoucí. The spirit of truth. Duch pravdy. Dwelling in you. Přebývá ve vás. It is one thing to know the truth. Jedna věc je znát pravdu. It's another thing to be able to do it. A druhá věc je schopnost ji dělat. But when you are filled with the spirit of truth. Když ale budeš naplněn duchem pravdy. He is one that empowers you to do it. On, kdo tě umocní, zmocní dělat tu pravdu. So live the truth. Žít tu pravdu. So the truth become life. Aby ta pravda se stala životem. Not just something stuck in your head. Nejenom něčím, co víš v hlavě. But lively. Ale životem, který žiješ. Somebody say hallelujah. Hallelujah. He is the spirit of truth. On je duch pravdy. When he comes, a když přijde, when když tobě bude přebývat, když tobě bude žít, když tě bude naplňovat, tak ti dá sílu žít tu pravdu. You know, there in John 18, v Janovi 18 the Lord was before Pilate, stál Pán Ježíš před Pilátem and he was, asking him, "Are you the king?" A Pilát se ho ptal, ty jsi ten král? Are you the king then? Ty jsi ten král teda? And look what the Lord just answered him. A co mu řekl Pán? Verse 33, Pilate entered into the judgment hall again and called Jesus and said unto him, Art thou the king of the Jews? 33, Pilát tedy opět vešel do vládního paláce, zavolal si Ježíše a řekl mu, ty jsi král Židů? Jesus answered and said to him, Sayest thou this thing of thyself, or did others tell thee of me? Ježíš odpověděl, to říkáš sám od sebe, nebo ti to o mně řekli jiní? Pilate answered and said, am I a Jew? Thy own nation and the chief priests have delivered thee unto me. What hast thou done? Pilát odpověděl, jsem já snad Žid? Tvůj národ a velekněží mi tě vydali. Co jsi učinil? Jesus answered and said, my kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servants fight that I should not be delivered to the Jews. But now is my kingdom not of this of hand. Ježíš odpověděl, mé království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, moji strážci by bojovali, abych nebyl vydán Židům, ale mé království není odtud. Pilate therefore said unto him, Art thou a king then? Jesus answered and said, thou said, I am a king. To this end was I born, and for this cause came I into the world, that I should bear witness unto the truth. Everyone that is of the truth heareth my voice. Pilát mu řekl, jsi tedy král? Ježíš odpověděl, ty říkáš, že jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilate said unto him, what is truth? And when he had said this, he went out again unto the Jews and said unto them, I find in him no fault at all. Pilát mu řekl, co je pravda. A když to pověděl, vyšel opět k Židům a řekl jim, já na něm žádnou vinu nenalézám. So you can see that truth was on trial. Pravda stála před soudem. Truth. Pravda was on trial. Stála před soudem. Before religious people, before the před náboženskými lidmi, před veleradou, před farizeji, saduceji. Truth was on trial. Pravda stála před soudem. Před soudem byla souzena. And that happens every day. A toto se děje každý den. Not just then, with Pilate and a nemluvíme jenom o době tenkrát, velekněží, Pilát, Sanhedrin. But every day in our life. Mluvíme o každém dni našeho života. Sin, hřích, flesh, tělo, puts truth on trial. Staví pravdu před soud. All they wanted to get rid of was of truth. Oni se chtěli zbavit jenom jedné věci, pravdy. Crucified. Ukřižujte pravdu. Throw it away. Vyhoďte pravdu pryč. Free us from this zbavte thing. Se, zbavte nás té pravdy. Keep us with our lies. Nechte nám naše lži. And our idolatry. Naše modlářství. A náš náboženský systém založený na podvodu a klamu. Truth was on trial. Pravda byla souzena. And every day in our lives, každý den v našich životech je pravda vystavena soudu. And most time we crucify. A většinou to skončí tak, že my ji ukřižujeme. Because either you worship it, protože buď ji budeš uctívat, or you crucify. Nebo ji přibiješ na kříž. Look in the online. Podívej se do svého života. In area, the truth is on trial. Do každé oblasti, ve které pravda je souzena. Get rid of it.
Když se jí chceš zbavit. I know what I want to do. I know what my own plan is. Já vím, co chci dělat. Já mám svůj plán. Pravdo, zmiz se odsud. Please, I'll see you next week. Oh, uvidíme se příští týden. Nech mě být. Nech mě být. Prosím. Jdi pryč, pravdo. Pravda je souzena. A mnohokrát dopadne tak, že ji soudíme a ukřižujeme. Instead of doing what is right, místo toho, abychom udělali to, co je pravda, co víme, že je správně, gently, tak my ji nenápadně prostě odsuneme pryč. And a na trůn posadíme tělo, na trůn posadíme já a hřích a pravdu ukřižujeme. Pilát tady říká, co je pravda? A na odpověď si nepočkal. Like many of us today, jako mnoho z nás. We ask a question, we don't... My se sice zeptáme, ale odpověď nechcem slyšet. I don't... Ne. Protože já už vím. Ne. Don't change me, nah. Ne mě. Pastor, stop! Pastore, přestaň. You are killing me. Zabíjíš mě tady, přestaň. Exactly why I'm here to crucify. A přesně proto tady jsem, abych vás tu přibyl na kříž všechny. Oh my God. Mm-hmm. Truth is on trial. Pravda je před soudem. Would you crucify it? Budeš ji křižovat? Or worship it? Nebo ji uctíváš? Obey it. Nebo ji budeš poslouchat? Peter said, "You've obeyed the truth." Petr řekl, poslechli jste pravdu. From the heart. Ze svého srdce. By the Holy Spirit. Díky Duchu Svatému. Let us stop crucifying truth. Přestaňme křižovat pravdu. Let's worship it. Začněme pravdu Let's uctívat. Začněme ji poslouchat. Jesus said, Ježíš řekl, I'm the way, já jsem ta cesta, pravda a život. And no one comes to the Father. Nikdo nepřichází k Otci jinak než skrze mě. God, ti, kteří uctívají Boha, ho musí uctívat v duchu a v pravdě. Christ must be enthroned. Je to Kristus, kdo musí sedět na trůnu. Must be enthroned. Kristus musí sedět na trůnu v našich životech. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. My z trůnu strháváme všechno ostatní. Píchu, aroganci, klam, podvod. Strháváme z trůnu a na trůn dosazujeme Krista Ježíše. On je centrem našeho života, centrem našeho srdce. V něm žijeme, hýbeme se a máme svou existenci. My pouštíme pravdu k sobě, ať nás změní a promění naše životy. Sami sobě přiznáme pravdu. We call sin sin. Hřích nazveme hříchem. Evil. Zlo nazveme zlem. Řekni haleluja. We don't crucify truth. Nebudeme pravdu přibíjet na kříž. And keep lies alive. Nenecháme lži naživu. Idolatry, you go down. Modlářství, ty musíš padnout. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Be glorified. Bude oslaven. Haleluja. When we love the truth. Když budeme milovat pravdu. And enthrone the truth. A pravdu posadíme and na trůn. A pravdu budeme uctívat. We can be free. Tak pak budeme svobodní od každé lži, podvodu, klamu, od satana a tohoto života. Pojďme mu děkovat. Pane, my ti děkujeme, to je tak úžasný a dobrý, že tvoje pravda je dostupná člověku dneska. Děkujeme svatý duchu, za to, že jsi nám pomohl, pane, tu pravdu dneska mluvit a přijmout, pane. Děkujeme ti za to, že pravda je náš život, pravda je naše svoboda, pravda je naše osvobození, pravda je, pane, naše budoucnost. Pane, my ti prosíme, abys nám odpustil, že na trůnu našeho života tolikrát sedí lež a nepravost a podvod a klam. Pane, my strháváme svoje já, my z trůnu sundáváme já, my z trůnu sundáváme svoje neposlušnosti, vzpoury, zranění, ublížení, sundáváme všechny tyhle negativní věci z trůnu, ty modly, které jsme si postavili a na trůn usazujeme pravdu Ježíše Krista. Děkujeme ti, pane, děkujeme ti, jsme ti vděční, pane. My jsme ti vděční za to, že pravdu poznáme a ta pravda nás osvobodí v každé oblasti našeho života. Pane, prosíme tě, osvoboď nás svojí pravdou v každém směru, v každém ohledu, každé oblasti, sociální, vztahové, zdraví, pane, naše chození s Bohem, vysvoboď nás pravdou, pane, vysvoboď nás pravdou a v pravdě budeme svobodní. Pane, ať nikdo z nás není spoutaný lží, pane, přijď se svojí pravdou, pane, prosím, zlom řetězy lži, zlom okovy lži z našich myslí, zlom okovy lži z našich srdcí, zlom okovy lži z našich rodin, zlom okovy lži z našeho náboženství, zlom okovy lži
lži z každého křesťana, z každé křesťanské rodiny. Faleš, podvod, lež, ať zmizí ve jménu Ježíše. Pravda, ať je na trůnu. Slovo Boží, ať je na trůnu. Ať má nebráněný průběh. Ať v nás bohatě přebývá ve vší moudrosti, ve vší rozumnosti duchovní. Ve jménu Ježíše Krista. Satane, my se tě zříkáme. Zříkáme se tě duchu antikrista, duchu lži, duchu podvodu, duchu manipulace, duchu strachu. My se tě zříkáme ve jménu Ježíše. Ježíš Kristus je Pán. Pravda je Pán. Pravda je Pán. Haleluja. Sláva tobě, Pane. Ty jsi Pán. Děkujeme ti. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Dej si ruku na hlavu a stůj v autoritě nad každým vlivem lži. Deprese, frustrace, strachu, svázanosti ve jménu Ježíš. My stojíme v autoritě a lámeme moc každé lži, každé nemoce, každého strachu, každého démonického ducha, každé deprese, každé lži, které jsme uvěřili sami o sobě, že nás nikdo nemá rád, že Bůh nás neuzdravuje. Lži, padni z trůnu v našich životech. Jsi sesazená ve jménu Ježíše, v našich dětech, ve jménu Ježíše. Ježíš Kristus je Pán a jeho ranami jsme uzdravení a jeho krev nás očišťuje, očišťuje, očišťuje od vší nepravosti ve jménu Ježíše. Hřích je lež a my lámeme jeho moc ve jménu Ježíše Krista. Believe in the Lord Jesus. Uvěř v Pána Ježíše a budeš spasen. Amen. Amen. Modli se za souseda, nemusíš ho držet za ruku, pokud to není manželka nebo manžel, ale modli se, ať je upevněn v pravdě, aby Kristus každý den a soustavně byl oslavován v životech těch lidí. Haleluja. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Blessed, blessed, blessed be your name. Thank you, Lord God, Holy Ghost. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Lambayan. Come on. Pray for the lonely church today. Modlíme se za lonskou církev dneska, za teplickou skupinu, za všechny, kteří jsou teďka online. Otočte se, modlete se online, stáhněte na ně ruce, ať jim Bůh požehná, ať jsou sami upevnění v pravdě, aby každý vliv a efekt lži v jakékoliv oblasti je zničen v jejich myslích, tělech, zdraví, v tom, jak se vidí sami, ve jménu Ježíše. Ježíš Kristus je na trůnu v každé oblasti jejich žití. Ve jménu Ježíše. Lámeme čarování, okultismus, čarování, kouzlení, každé zaklínání a práce lži a klamu. Pojď prasklí ve jménu Ježíše. Svazujeme síly zla. Ve jménu Ježíše a všechny šamany a zaklínače a vudu obracíme zpět. Jsou prázdní ve jménu Ježíše. Ježíš Kristus je Pán na věky věku. Pán, ať vám požehná, ať vás zachová. A všemohoucí Bůh, ať vás upevní v pravdě. Ježíš Kristus, ať je oslaven ve vašich životech. Ve jménu Ježíše. Amen. Bůh vám žehnej.